Hello there, tady Hreslor z Zámeru.cz. A vrátil jsem se z dovolené. Bylo to super? Jo. Můžete čekat vlog? Jo. Nebude tak dlouhej? Nejsem si jistý. Minulý rok měl vlog asi hodinu 40, hodinu 50. Teďka čekám tak 3/4 hodinky. Ale, co jsem chtěl povídat? Kanál teďka se vrátí do provozu normálně, jo, ale až příští pondělí. Protože si ještě dávám pauzu, protože mám tenhle týden ještě volno, do práce nejdu. Takže mám předtočený jedno video. Dvě. Společně s tímhle, na který koukáte. A co bych k tomu řekl? Jo, dovolená byla super, hezký počasí, nádherně to vyšlo. Příjemný lidi jsem potkal, mám s sebou spoustu věcí. Jeden z nejhezčích věcí, co mám s sebou, je tohle. Takový speciální plakát Ricka Mortyho, sice na minulý rok, ale tady ty designový plakáty se vždycky hodí na vyhazování, ale prostě, že si je vystavíte, což já mám v plánu. A více se prostě dozvíte v tom vlogu. Ten vyjde až listopadově, mám pocit. Jo, listopad. Buď v říjen nebo listopad. Záleží, se do toho rychle prahnu, ono toho je hodně, musím toho hodně projít, vyeditovat, sestříhat, dát tam hudbu, upravit obraz, protože to je lehce mázlý. Prostě víc toho spůr dělat. Plus, teďka novinka, jsem si koupil Game Pass na celý tenhle měsíc. A doufám, že si ho budu kupovat ještě víc, protože přidali tam spoustu nových věcí, mysleno Xboxový Game Pass. Takže očekávejte videa z Halo, kde se scoutem projedeme od jedničky až do nejnovějšího Halo Reach. To je věc číslo jedna. Očekávejte další Battlefronty, další hry z Xboxu. Mám úkol, který bude velmi těžký, a to je natočit aspoň jedno video z každé hry, co tam je. Pokud mě to bude bavit, tak víc. Samozřejmě budu to hrát na ovladači. Takže počítejte s tím, že pokud to bude střílečka, můj aim zase bude v prdeli. Smutná věc je s tím, že jsem si zahrál Far Cry 6. Mně se neuložily savey. Já bych pokud chtěl pokračovat ve Far Cry 6, musím dělat znova. Takže jsem se rozhodl, že rozehrajem Far Cry 5. Jo. Taková koby hlavní nová série. Minecraft bude pokračovat. Ten mám předtočený. To je bez problému. Momentálně teďka spíš o Minecraftu si dám klid. Jsem ho za celý volno, za celou dovolenou nezapnul. Ale možná se ukáže nová série, která bude z vanila světa jenom s miliardou datapacků. Takže to je taková jedna věc, co se možná ukáže. Takže, my se uvidíme u další produkce. Šalom a nezapomeňte nás odebírat na sociálních platformách. Nezapomeňte chodit na náš Discord zde. Jo, tento link, co je pod každým videem, platí a prostě se napojte, pokecejte s náma, nemusíte tam být aktivní, jenom se napojte a udějte nám radost. Takže já děkuji, že jste sledovali a uvidíme se u další produkce. Viděli jste video od Dámehru.cz. Pro podporu videa stiskněte tlačítko odběru či tlačítko lajku. Nezapomeňte nás sledovat na sociálních sítích jako Instagram, Facebook, TikTok a mnoho dalších. Všechny dostupné informace najdete v popisku videa. Stejně jako odkaz na náš Discord server, kde se scházíme, hrajeme hry a společně streamujeme. Děkuji, že jste dokoukali video až do konce. Budeme rádi za podporu naší produkce. Děkuji.